nebe nepůjdeš a půjdeš do pekla. Možná se můžeš vysmívat a můžeš říkat, peklo neexistuje. Už dneska existují prostě důkazy toho lidi, kteří byli v pekle, ano, byli v pekle a vydávají svědectví, že peklo existuje, že jsou to prostě luka. A že nechtějí tam strávit věčnost, také jsou kteří, kteří vyznávají, že v nebi, že je nádherný, musíš opravdu to myslet vážně, protože Bůh ví,
změnil. Neměla jsem zájem o Boha, pohrdala jsem Bohem, posměvala jsem se. A když jednou přišel za mnou, když jednou 18 let přišel za mnou jeden muž a říkal mě, o Ježíši, tak jsem mu hrubě odpíval, tak mi to bylo líto. A říkám, ne, věděli to, ale chtěli ho umlčet a dělal všechno možné,
Jordan, Ježíš vám měl sestoupil Duch Svatý v podobě holubic. Pán byl vyvolen na to, že byl 40 dní, ďábel ho pokoušel a říkal, síly Boží síly, ať z těchto kamenů se stane chleba, nebo síly Boží síly, tak skoč dolů. A on říkal, že ne, že nebude pokoušet Boha. Takže ďábel ho pokoušel a pak, když prošel tyto zkoušky, byl zmocný Duchem Svatým a pak Duch Svatý jednal skrze něho. A lidi byli osvobozováni, uzdravováni a pak, když nadešel čas, ho zajali v Getsemanské zahradě a pak byl ukřižován na kříž. On sám se bál, on prožíval. Bible říká, že úzkostný zápas je, že až lumpie krve prostě padaly z čáru. Takže on taky zápasil, protože byl člověk stejně jako já a ty jsi člověk stejně jako my, když jsme lidé, ještě rozuměli, protože on to procházel, tyto těžkosti, tyto bolesti, možná dneska posloucháš toto poselství a prožíváš si bolesti a těžkosti, ale já ti chci říct, je tady někdo, který ti rozumí. A i kdyby spoucal svoji bolest, to, co procházíš, lidi ti nebudou rozumět. A je tady někdo, který ti rozumí a on ví, co, ty, co si procházíš a on ti chce v tom pomoci. A že Ježíš ti rozumí, ať si čímkoliv, ať procházíš si cokoliv, nenesu před sám to břemeno. Dovol Ježíši, ať si vezme to břemeno od tebe a ty už to nemusíš vláčet, protože jak jsme říkali, on nesl tu bolest. On nesl tu nemoc, aby ty už si to nemusel nést. Takže jenom popros, aby se na tebe smiloval, jako poprosil ten slepý Bartimeus. A že ty smiluj se na tebe, Pane, odejmi mě tuto těžkost, tuto nemoc, tuto bolest, tento nedostatek, abych to udělal. Ale prvně, než to uděláš, musíš ho přijmout jako svého Pana a Spasitele. A to je poselství, který je teď dnes na tomto místě řečeno. A proč jsme tady na tomto místě, aby jsme vám to poselství řekli. Ale pokud někdo bude slyšet toto slovo a nepřijal Pána Ježíše ve svého srdce, můžete se modlit modlitbu na závěr, modlitbu spasení, kdy přijmete Pána Ježíše ve svého srdce, učiníte ho svým Pánem a Spasitelem. Vydáte mu svůj život a váš život bude jiný. Možná si už odešel od Boha, možná si znal Boha, možná si byl s Bohem, možná si žil, jak bych chtěl, ale pak okolnosti a těžkosti prostě tě odvedli od Boha. Tak je čas, aby se zvrátil a bych tě volal jako tu ztracenou ovečku, přijď ke mně, přijď ke mně. Takže Ježíš tě dnes volá. Přijď k Ježíši, neodkládej to, protože nechci mě zítra. Já před třema lety jsem se tady léčila na tuberkulózu v jevičku a já jsem neviděla, jestli to může jít dál nebo ne. Ale Bůh se na mě smiloval a uzdravil mě z tuberkulózy. A vůbec by mě nenapadlo, když jsem byla očkovaná na tuberkulózu, že bych tuberkulózu dostala. Nevíš, co může zítra se stát na tvém životě. Ale pokud máš věčný život, pokud přijmeš Pána Ježíše na svém srdce, můžeš si být jistý, že jsi smířený se svým Bohem a můžeš jít pak do nebe. Takže na závěr, já se budu modlit tuto modlitbu, spasení, záchrany, můžeš po mně opakovat a pokud tak uděláš, budeš mít nový začátek. Začátek se svým Bohem. Možná si představuješ něco, že se něco stane, jako ve tvém životě. Ano, mně se stalo to, že přišel pokoj do mého nitra, ale lidi to prožívají různě, někteří neprožijou vůbec nic, ale pravda je taková, že opravdu, když to uděláš, to bude v tom srdci. A pak rozmluvej s tím modlitbou, čtí Boží slovo a navštívuj křesťanské zhromáždění, můžeš navštívit tady křesťanské zhromáždění v Jevičku, které máme jednou za měsíc, pořádáme v synagoze na ulici Soudní od 11 hodin do 2 hodin. Jsi srdečně vítaný, můžeš přijít na toto místo, můžeš se setkat se svým Bohem. Je důležité, aby jsi měl obecenství Božího lidu. Přijď se podívat.
můžeš se podívat na naše internetové stránky, dozvědět se o nás víc, ale pokud si z Jevička okolí, přijď sem, začni chodit, protože společenství je Boží rodina a ty potřebuješ rodinu, protože když přijmeš Pána Ježíše do svého srdce, pravda je taková, že ty lidi, kteří jsou kolem tebe a neznají Ježíše, ti nebudou rozumět. A proto je důležité, aby si mohl pokračovat se svým Bohem, aby si navštěvoval společné zhromáždění. Já říkám Boží slovo, že nemáme zanedbávat společné zhromáždění, jak to mají někteří ve zvyku. Židům 10. kapitola 25. verš. Takže začni chodit do společenství, budeme se za tebe modlit, budeme se sdílet tvoje problémy, tvoje těžkosti, budeme číst Božího slova. Takže můžeš kdykoliv přijít, nebo nás můžeš kontaktovat na tuto webových stránkách, jsme tady pro tebe. Jsme tady pro každého, který chce jít, protože Bůh nikoho prostě nenutí a dává svobodu, jako dal mě a dalším lidem. Takže pokud chceš přijmout Pána Ježíše do svého srdce, nebo se chceš k němu vrátit, modli se tuto modlitbu, kterou teď se modlí. Je to mezi tebou a Bohem. Ty poklekni před svým Bohem. Ty se pokoř před svým Bohem. A věř, že on tě vyslyší. Stejně jak vyslyšel to slovo Bartimea. A každého, který k němu zavolá. Protože kdokoliv prostě k němu zavolá, tak on slyší. A on mu pomůže. Takže můžeš po mně opakovat tuto krátkou modlitbu. Pane Ježíši, já ti otvírám své srdce. Pane Ježíši, vstup do mého srdce. Staň se mým Pánem a Spasitelem. Pane Ježíši, uzdrav mě. Pane Ježíši, osvobod mě. Pane Ježíši, udělej ze mě člověka podle tvého charakteru. Já se rozhodnu od dnešního dne, že chci jít po tvé cestě. Odpust mi, že jsem si šel svou vlastní cestu. Chci tě následovat, kamkoliv ty budeš ty. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého srdce, že jsi mi odpustil od těch. Děkuji ti za nový začátek. Amen. Pokud jsi modlil tuto modlitbu, věř, že Bůh vstoupil do tvého srdce a tvůj život nezůstal stejný. Pak nás můžeš kontaktovat, jestli budeš chtít, jsme tady pro tebe. Jinak ti děkuji za pozornost, buď ti ženy a dáň má.